Ahoj děti, já vás tady vítám u poslední dubnový nedělní lekce. Máme vlastně v dubnu, hlavní téma je náš boj vedeme proti mocnostem. A dneska nás čeká téma okultismus kolem nás. A hned na začátek, už to znáte, si řekneme verš týdne, který nás bude dnešní lekcí provázet. Národy poslouchají hadače a věštce. Ale co se tebe týče, tobě to Hospodin, tvůj Bůh, nedovolil. Deuteronium 18:14. A co je to ten okultismus? Okultismus je duchovní nauka spojená s určitou zvláštní schopností, ve které lidé hledají buď poznání nebo moc z jiného zdroje než od Boha. A jde o tajnou a skrytou nauku, která se zabývá nadsmyslovými věmy, jež nelze normálně vědecky vysvětlit. A každá okultní nauka vychází z přesvědčení, že ve světě kromě racionálních, vlastně jakoby jasných přírodních sil existují ještě jiné neznámé síly, se kterými může člověk nějakým způsobem zacházet a ovládat je pomocí magie nebo nějaký tajný praktiky a tak svým způsobem dosáhnout nadvlády nad lidmi nebo nad věcmi nebo i časem. A takovými praktikami za účelem tajného poznávání nebo moci si bohužel lidé otvírají působení různých zlých duchů. A i když si to vlastně kolikrát dopředu neuvědomují, a i když mají často pocit, že nedělají nic špatného, tak prostě tudy hledá cestu Satan. A všechny vlastně křesťanské církve považují jakoukoliv formu okultismu za hříšnou a člověku škodící na jeho životní cestě. A teď si řekneme dva příběhy z Bible. První je z Exodu 7, 8 až 13. Vypráví nám o Áronovi a hadech, jak vlastně hodil hůl, ta se proměnila v hady a vlastně pohltila hady faraonových kouzelníků. Oni byli že za faraonem s Mojžíšem a vlastně ho byli, když to řeknu, slušně požádat, aby propustil Izrael z otroctví a faraon nechtěl, takže mu chtěli ukázat, že jaká je opravdu boží moc. A takže s těma ty hady vykouzlit ty egyptští kouzelníci dokázali taky. Potom takže faraon řekl jako hele, to žádný problém. Akorát, že ten had Arona snědl, zakousnul toho hada těch kouzelníků, takže to bylo takové, ale prostě faraon byl pořád zatvrzelý, tak Aaron s Mojžíšem přistoupili k další vlastně ukázce a sice vlastně všude se objevily žáby a kouzelníci taky dokázali vlastně vyvést všude žáby. Akorát, že Aaron je uměl dát zase pryč a to kouzelníci neuměli. Pak další bylo, proměnil vodu Nilu v krev, takže voda se proměnila v krev. A to faraonovi kouzelníci sice taky dokázali, ale zase už ji neuměli proměnit zpátky ve vodu, tu krev. A když to Aaron ano. Ale faraon prostě pořád byl neústupný, byl zatvrzelý. A tak Aaron poslal na Egypt komáry. No a tady už se to ukázalo v plné nahotě, že ty kouzelníci faraona na to nestačí. A tak sami šli za faraonem a říkali, opravdu to udělal Bůh, že za Aaronem a Mojžíšem stojí Bůh a že oni toto nesvedou. No ale faraon se stejně zatvrdil a tam moc dobře víte, ten příběh pro faraona Egypt nedopadl dobře. Tím, že faraon se zatvrdil, tak pak přišly další rány
A nakonec faraon stejně Hebrejce pustil, ale museli umřít hodně lidí a ještě jim dali spoustu majetku na cestu. Takže příběh o Saulovi a věštkyni, to máme v 1. Samuelově 28. kapitola. Tam se vypráví, že Saul táhnul na Pelištejce, a jelikož to už bylo v době, kdy Samuel, to byl prorok, byl už hodně starý a umřel, odebral se do nebe, tak vlastně Saul byl najednou sám a vlastně dostal strach a nevěděl, jak na ty Pelištejce jako bože, vyhraju, nevyhraju. A se vždycky ptal jako Saula, teda Samuela, a Samuel se zeptal Hospodina a Hospodin mu odpověděl. A teď Saul spanikařil a ač on sám za svojí vlády nad Izraelem, tak pronásledoval věštce, vyvolávače duchů zemřelí, tak se rozhodl na jednu takovou věštkyni sám obrátit. A ta mu teda vyvolala určitou postavu, která se podobala Samuelovi, což samozřejmě není možný, protože to byl démon, jelikož prostě lidi, co jsou v nebi u Boha, tak ty se vyvolat nedají. A ten mu řekl, hlavně boží muž by se nenechal ovládat silou nějaký věštkyně. A takže ta byl démon a ten mu řekl, že prostě zítra budeš tady se mnou, to znamená, že zemře. A druhý den vlastně došlo k té bitvě s Filištejci, Izraelci prohrávali a Saul, než aby se nechal zajmout, tak sám sebe vlastně jako nechal zabít, že nalehl na meč. Takže vlastně uvěřil té věštbě a to je jedno velký nebezpečí obecně těchto těch okultních praktik, že my otvíráme vlastně možnost vstoupit strachu, smrti, různým jiným nějakým divným myšlenkám a takhle skrz tyhle ty nauky do našeho života a vlastně máme potom tendenci jim věřit a přitom to jsou jako lži, protože Satan je pánem lži a vlastně pořád nám něco snaží se podsouvat a my každý den nebojujeme proti tělu a krvi, ale proti duchovním mocnostem, co ovládají tento věk a my musíme tyhle ty věci se naučit rozpoznávat a nevěřit těm bludům. A tady je důležitý, aby jsme se spolehli na Boha, aby jsme se k němu modlili, aby jsme jeho prostřednictvím modlitby žádali o radu, o moudrost, o to, aby nám zjevil, co třeba teď máme udělat, kudy máme jít, jak se máme rozhodnout, že vydat mu svůj Bohu třeba ty obavy, nějaký strach, nevím, ze zkoušky třeba, nebo z čehokoliv. A tím vlastně se ta naše duše upokojí, protože Bůh chce pro nás, aby jsme žili v klidu a pokoji a aby jsme mu důvěřovali a on nás zahrnuje na oplátku svojí láskou a svým požehnáním. Na Boha se můžeme stoprocentně spolehnout, protože Bůh nás stvořil, dal nám život a náš život leží v jeho rukách. A různé tyhle ty okultní nauky nebo praktiky, mezi které třeba například patří různý druhy magie, bílá a černá, čarodějnictví, vyvolávání duchů zemřelých, jak jsme si ukázali na tom příběhu o Saulovi, léčitelství, věštění, jasnovidectví, vykládání z ruky, někdo vykládá budoucnost z ruky, vykládání karet, doptávání se kivadélkem, nebo virgulí, nebo spirálou, tak někdo něčím takhle točí a
astrologie, řekne, hle, postavení slunce, měsíce, hvězd a takhle, a kde si, co si, horoskopy, dneska si musíš vzít na sebe růžovou mikinu a modrý kalhoty a k tomu fialovou čepici a budeš šťastný. Na tohle to pozor. Numerologie, zase věštění na základě magické moci čísel. Je šťastná čísla tohle. Tady je tohle to číslo, tady tohle číslo chybí. A teď prostě, a teď já mám dneska tohle číslo. No, takže na to pozor. Vůdu nebo různý talismany, fetiše. Kde já mám ten svůj, tohle to mě ochraňuje, tohle to já mám jako tady, to je ten můj. Tak na to si musíme dát pozor, protože v tu chvíli scházíme z té cesty a vlastně otvíráme nenápadně ty dveře tomu, vlastně tomu zlému. A v tu chvíli přestáváme věřit Bohu. A mě první přikázání desateru je vlastně důvěřuj Bohu, Hospodinu, jo. Prostě on je na prvním místě. A jestliže ho máme opravdu na prvním místě, tak se můžeme na něj spolehnout. A on nás vyvede z každé situace. On nám i slíbil, že nikdy před nás nedá zkoušku nad naše síly, ale vždy i v těch těžkostech nám ukáže cestu, jak se z té situace, jak se z té zkoušky dostat ven s Boží pomocí. Tak jsme na konci a doporučuji, abyste s rodiči si prošli diskuzní otázky a já vám přeju krásnou neděli a zbytek dne. Ahoj!